Ahoj, já jsem Deflektor a vítám vás u tohoto videa. Jehož tématem budou odpovědi na vaše otázky. Takže, koho zajímá něco o mně a nejenom to, tak se mrkněte dál. Tak jo, čajík mám hotový a mám s sebou i zmíněné otázky, na které jste se mě ptali. A samozřejmě vás ještě jednou vítám v podstatě tady v takové mé přírodní kanceláři. Čajík si tady ještě položím. A tak se mě snad nevylije? Ne, nevylije. Má perfektní dno, kulaté. Tak jo, v podstatě já se na to hnedka vrhnu. A začnu vám odpovídat na vaše otázky, protože už je to docela dlouhou dobu, co jste měli možnost mi nějaké pokládat a myslím si, že některé z nich, v podstatě všechny, které jste mě položili, jsou zajímavé a mohli by vám třeba i něco dát. Každopádně u otázek nebudu uvádět, od koho to je, protože vesměs každá otázka byla jiná, žádná se neopakovala. No a ten, kdo otázku pokládal, tak moc dobře bude vědět, od koho je. Dobře. Já se na to napiju, tady na mě něco padá ze stromu. Povedený. I s muchama, těch tady teda lítá spousta. Takže i maso nějaké. Takže, první otázka. Používáš MRE? Pokud ano, tak jaké? MREčko občas používám, myslím si, že to vůbec není špatná věc, i když v dnešní době samozřejmě poměr cena výkon nic moc. A jaké? No, samozřejmě klasické americké MREčko. Měl jsem i české MREčka, ale to mně přijde, že je to spíš poskládané jakoby to, co si můžete koupit v obchodě. Takže jo, kupte si jedno české, napište si, co tam všecko je a nakupte si to v obchodě a ušetříte peníze. Takže asi tak. Jinak ty americké třeba spoustě lidí nechutnají, ale mě chutnají snad úplně všechny, které jsem měl. Buď je to tím, že na to nejsou zvyklí, no a nebo prostě mám takovou chuť. Ale za mě super, na 12 hodin, respektive na jednodenní výsadek, je to naprosto pecka. No, prý v přírodě přežiju díl jako Chuck Norris. Pochopitelně. Tak, další otázka. Na tu se teda napiju. I s těma muchama. Masa není nikdy dost. Takže. Jak dlouho se věnuju bushcraftu, survivalu a podobným věcem a co mě k tomu přivedlo? Takže. Bushcraftu se věnuju vlastně od doby, co jsem začal chodit do lesa. Byť v té době se tomu tak neříkalo, protože si myslím, že v podstatě všichni kluci, kteří začnou chodit do lesa, tak nějakým způsobem ten bushcraft dělají, aniž by o tom věděli, protože spousta z nich si staví přístřešky, různě lozí po stromech, vyřezávají. No a to v podstatě jsou aktivity, které do toho bushcraftu spadají.
včetně výroby pastí a takových věcí. Samozřejmě, nikdy se nám nepovedlo nic chytit, ale myslím si, a ruku na srdce u všech, skoro všichni to zkoušeli. Takže, co se týká survivalu, tak ten je úplně jasný, tomu jsem se začal věnovat samozřejmě následně potom, až jsem byl samozřejmě starší, protože tam je potřeba už nějaké znalosti a nakoupit si nějaké věci. Jo? Není to totiž na druhou stranu jenom o těch věcech, je to hlavně o znalostech, protože ty vás posouvají dál, jelikož spousta z nás bydlí v bytech a myslím si, že to je to nejhorší místo, co se týká survivalu, kdyby se cokoliv stalo, pád meteoritu, výbuch sopky, válka, nebo cokoliv jiného, jo, to je úplně jedno, tak většinu věcí si prostě sebou nevezmete, jo, nemáte šanci. Ale některé si vzít můžete a je dobré prostě s nima znát pracovat, abyste mohli v té přírodě přežít co nejdýl. Převážně v přírodě, protože ta skýtá spoustu různých možností od schovávání přes přebývání a tak, jo. Jinak může to být samozřejmě i v nějakém třeba rozbitém městě nebo kdekoliv jinde, jo. Ale myslím si, že ta příroda je na tady toto mnohem lepší. Navíc, když si uděláte v přírodě přístřešek nějaký, ten může být dobře schovaný, navíc je rozhodně líp brání než nějaký byt. Jo, takže survival, až jsem byl trošičku starší. No a co mě k tomu přivedlo? V podstatě tady toto mám rád. No, a co se týká nožů, jaké u sebe zpravidla nosím? Napiju se na to a budu pokračovat. To byla jahůdka. Tak. Nosím vždycky u sebe nějaký zavírací. Tady toto je Ganzo. Ten je úplně luxusní. Moc se mě líbí. Bude na ně recenze. Nicméně nosíval jsem jako zavírací u sebe Opinel, který ale má nějaké neduhy, byť je vynikající. A ty neduhy jsou, pokud jste opravdu někde dlouhodobě v lese, může navlhnout ta rukojeť, pokud máte tu dřevěnou formu. No a pak to neotevřete. Nebo nezavřete, což je ta lepší možnost, aspoň s ní můžete dál řezat. Na druhou stranu je to uhlíkovka. Já jsem měl teda 9 Opinela. No a o toho se musíte opět starat. Takže pokud se dlouhodobě pohybujete někde v přírodě, nemáte možnost ho třeba natřít olejem nebo něco takového, tak se může stát, že vám to prostě zreziví. Jo? A za druhé, mám u sebe vždycky nějaký pevný nůž. Většinou full tank, nicméně mám hrozně rád i tento, což full tank není. Mora 2000. Chápu, plastové pouzdro, ale to jsou jediné dva takové menší zádrhely. Nicméně ta rukojeť se hrozně dobře drží. Nicméně je to vynikající nůž, opravdu super, strašně moc toho zvládne. Dokonce i nějaký ten batoning, byť není úplně nejtlustější. Nádherně se s ním vyřezává, krásně jde do potravin, dobře se brousí a dlouho vydrží. Takže za mě Mora 2000 úplně luxusní věc, protože ještě navíc k tomu všemu není drahý. Jo? Není potřeba kupovat drahé nože, je potřeba, aby ten nůž byl prostě funkční. Jo? Takže to je, co se týká ohledně nožů. Takže, ono je docela horko. A je potřeba dodržovat pitný režim. Tak. Co máme dál? Proč svým akcím říkám výsadky? To už jsem zmiňoval taky v nějakém předchozím videu. Výsadky tomu říkám, protože jsme tehdy s Georgem začali jakoby... Ono to bylo něco mezi bushcraftem, survivalem a vlastně ve stylu military. No a začali jsme chodit do různých míst, které jsme předtím neznali. Jinak většinou to dělám doteď, jo? Já když někam jdu, tak to tam většinou neznám. A proto jsme si tomu začali říkat výsadky, aby jsme, jakože jsme se tam vysadili a prozkoumáváme to tam, jakoby tu oblast, jo? Takže asi z tohoto hlediska. Nicméně si myslím, že je to docela výstižné. Ať říká, kdo chce, co chce, tak prostě pokud jdete opravdu do míst, které neznáte, tak jako za mě označení výsadek luxus. Které roční období preferuju pro své toulání?
No, ideální, úplně ideální je od podzimu do konce jara. Jak už začnou být velké teploty, tak ono už je to trošku horší s tím batohem, když jdete s nějakým těžším nebo tak, je strašně horko. Takže za mě říkám podzim až jaro. Nicméně všechny období mají něco do sebe, jo? Každé má něco úplně luxusní. Jo, podzim je nádherně barevný, úplně nádherné fotky, videa tam můžete tvořit. Zima, pokud je zima, která je bílá, opět nádherná věc. Daleko vidíte z kopců, nebrání vám stromy a ty bílé polštáře toho sněhu dokonale, zvláště jde na horách. Co se týká jara, tak to vám zase všechno roste, všecko kvete, jo, úplně jak se to probouzí, bomba. Léto je zas perfektní v tom, že se v tom lese nádherně schováte, že všecko je zarostlé, zelené, nádherné, až na tu teplotu. Takže to je k těm ročním obdobím. Další otázka, volím spíše procházky po cestách nebo úplně mimo ně? No, já nemám rád úplně jakoby zpevněné cesty, jakoby takové ty asfaltky nebo ty štěrkové cesty, protože to moc není hezké. Já jsem tak trošku jako, aby to vypadalo dobře. Takže úplně nejradši chodím po nějakých pěšinách, vyloženě vychozených tím lesem. A samozřejmě hodně často se mi stává, že sejdu z cesty, abych došel k nějaké jiné cestě, abych to nemusel třeba obcházet, nebo abych viděl něco, co podle mapy by tam mělo být a není to přímo na cestě. Takže mám nejradši samozřejmě pěšiny a chodím i mimo cesty, ale to samozřejmě víte, protože dozajista sledujete moje videa. No, je pro tebe častější klasický oheň nebo dřívkáč? Těžko říct, no, řekl bych, že asi nejčastější je to klasický oheň. Nicméně, pokud jsou v době, jak je léto třeba, tak je mnohem lepší si vzít dřívkáč, protože ten vám zabezpečuje nějaké to kontrolu toho hoření trochu a nevždy je mokro a hodně často bývá sucho v létě. Takže je to z bezpečnostního hlediska a navíc to potom hezky schováte, uklidíte. Ten oheň přece jenom, fakt o něho se musíte starat, jo? A nevždy a všude se dá udělat, jo? Takže oheň, vlastně obojí, i dřívkáč. Ale myslím si, že já osobně nejčastěji zvařím na nějakém třeba lihovém nebo plynovém vařiči, které jsou za mě vlastně ještě zas z hlediska bezpečnosti o něco lepší a účast plní. No, zajímavá otázka. Jak dlouho nosím svůj vous a jak vypadám bez něj? Hodně dlouho ho nosím. Typu, že nějakých minimálně 20 let. Tak nějak bych to řekl. Nicméně předtím jsem nosil asi bratku, takže těžko říct. No a jak vypadám bez něj? Pokud najdu nějakou fotku, tak vám to tady někde dám, abyste viděli, jak vypadám bez něj. Myslím si, že jednoročně vždycky to zhodím, tak abych to jakoby zregeneroval a před Vánocama, teď co byli, tak jsem měl zhozený. Takže vám to sem dám, ať se můžete zasmát, ale nesmíte se moc. Jo, byla by nějaká fotka z minulosti bez vousu, jasně. Tady je. A jak často jezdívám sám? Jezdívám sám, to se úplně tak nedá říct, prostě když nikdo jiný nemůže, jedu sám. Nebo když chci mít chvilku klid, jezdívám sám. Prostě vím, že to není úplně jednoduché, protože ne vždycky a hlavně ne každý dokáže být sám se sebou dlouho. Jo? Ale není to bez špatné, já třeba nevím, jeden ze tří výsadků, jeden ze čtyřech výsadků, jedu sám. A není to bez špatné, jo? Tak to si odpočinout. Doporučuju to všem. Tak teďka opět pauza na čajíček. Pecka. Takže, co máme dál? Plánuješ nějaký další výsadek, třeba na několik nocí? Já bych hrozně rád chtěl vyjet třeba na týden, jo? Vzít si batoh a celý týden být někde pryč. Bohužel pracuju, takže nemůžu. A dovolené radši věnuju
samozřejmě rodině, jo? Takže já bych hrozně rád, ale myslím si, že jednou, dvakrát za rok se mě poštěstí vyjet třeba na 3 dny. Což by bylo super, aby to bylo častějc, nejde to bohužel. Ale hrozně rád bych se třeba podíval západní Tatry, nebo projít vlastně naše severní hory všecky, případně nějaké Švédsko, Finsko, kdo by to nechtěl, že jo? Takže to bych moc rád. A samozřejmě pokud na nějakých takových místech budu, určitě budu natáčet a určitě to uvidíte. Takže další otázka. Je místo, kde jsi v České republice ještě nebyl a chtěl by ses tam podívat a proč? Spousta míst je v České republice, kde jsem nebyl. Nejezdím moc daleko, jezdím do oblasti nějakých 100-150 km od toho, kde bydlím. A musím říct, že i tak je tady spousta míst, kde jsem ještě nebyl. Takže naše země je fakt jako úplně nádherná a je opravdu strašně moc míst, kam se dá jít podívat. No samozřejmě bych se chtěl podívat na sever Čech, nebo severozápad. Chtěl bych se podívat na Šumavu, tam jsem teda jednou byl, ale bez kamery. Chtěl bych se podívat Novohradské hory, ne fakt jako těch míst je strašně moc. A opět zase, když někde budu, tak budete u toho taky. Byť prostřednictvím videa. Ale určitě budu vždycky dávat vědět, pokud půjdu do nějaké vzdálenější lokace, jestli tam není někdo z vás místní, kdo by mě tam, nebo kdo by nás tam provedl, když nás tam bude víc. Jo? Protože samozřejmě není na to, když tam je někdo, kdo to zná a může ukázat věci, které bych podle mapy třeba nenašel. Tak, které z mých videí se mi nejvíc líbí? Žádné. Já se nerad na sebe dívám. Ale ve výsledku mám hrozně rád jakoby výsadky. Kdy se můžu zpětně podívat vlastně jakoby taková kronika, kde jsem byl. A když se na to podívám třeba 2-3 roky zpětně, tak jako zvlášť, když tam jsou třeba s klukama, s Ráďou, s Pavlosem, nebo i s Georgem, jo, nebo s kýmkoliv jiným, s Tomem jsem byl. Teda snad si pamatuju všechny, s kým jsem byl. S Marťou ze Zalesáctví.cz, tak prostě to jsou nádherné, ze Šárkou, nádherné videa, kdy prostě já si vybavím, jak je to tam bylo a aspoň se u toho zasměju, je to fakt jako perfektní. Jo? Takže z hlediska jakoby kroniky se mě líbí dívat na výsadky. Tak, hydratační čas. Opět mucha, dobrý. A mám tady další otázku. Jaké je mé nejoblíbenější místo? No tak to je přece úplně jasné, Moravský Kras. To je prostě nádhera. Ale to je asi proto, že v té oblasti žiju. Takže. Jedno jméno vzpomenu tady při jedné otázce. Martin Grus. Marťo, tvé otázky. Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber a proč právě já? Já? Marťo, nejoblíbenější youtuber. Nemám nejoblíbenějšího youtubera úplně jakože, protože každý, když tvoří videa, do toho něco musí dávat a nic moc z toho nezískává v České republice. Takže ono to není úplně jednoduché, od točení, stříhání, vymýšlení. A co se týká mého oboru, tak nesleduju jakoby pravidelně úplně všechny, ale sem tam se na někoho podívám a občas mě něčím inspiruje, jo, občas vidím třeba kam jede, že bych se tam chtěl podívat a tak. Takže za mě sleduju jakoby průběžně všechny a každý má něco do sebe, jo? Tak. Můj kousek ve výbavě, který mám nejraději. No, člověče, to je docela těžká otázka. Samozřejmě to jsou nože, protože s těma hodně dělám. Jinak vlastně každý kousek má své určení a pokud jej používám často, tak tím pádem je i můj oblíbený. Nicméně na toto se musíš a vy ostatní taky spíš podívat do videí, co často používám. A z toho uvidíte, co mám nejradši. Jo, takže asi
toto je moje odpověď. No. Oblíbená technika rozdělávání ohně. Aha. Oblíbená technika je klasika zapalovač. Co mám takový piezoelektrický, takový tenký, dlouhý, protože se dostane hluboko do toho vlastně šáši, když tam dáte jako na to ohniště a zapalujete to a krásně to zevnitř zapálíte. Samozřejmě spousta z vás bude namítat, že přece zapalovačem, jo, nebo sirky, nebo něco takového. No, hold, je to prostě takové jako nejrychlejší a když jste na tom výsadku, tak si myslím, že není úplně čas vždycky si s tím ohněm hrát. Ano, beru křesadlo, jakoby spíš bezpečnostně nebo pohotovostní, kdyby náhodou se zapalovač rozbil, nebo kdyby bylo mokro, když máte sirky nebo něco takového. Ale já mám ke křesadlům takovou jakoby menší výhradu. Ten zapalovač, to křesadlo si musíte koupit stejně úplně jak ten zapalovač, takže co se týká peněz, musíte si to pořídit. Když už, tak bych bral, když by někdo dělal nějaký bowdrill nebo handrill, ale na to potřebujete mi zase hodně času, nebo víc času. Co se týká toho křesadla samotného, tak je opravdu hrozně dobré a důležité umět s ním zacházet. Není to snadné. Jo? I když máte všechny věci, ale nemáte zkušenost, tak nevždy se vám povede prostě ten oheň rozdělat. Sám jsem s tím měl problémy. Myslím si, že ještě doteď to neumím dokonale, ale je to hrozně důležité hlavně z toho survivalu. Protože vy si to můžete vzít, vydrží to strašně dlouho a máte jistotu, že budete mít oheň v podstatě téměř za každé situace. Jo? Zvlášť teda, že víte, co na to použít, jo? Nejde jenom tak něco vzít a zapálit to. Ne všecko tak lehce hoří. Takže toto je k tomu, k té oblíbené technice rozdělávání ohně. Zkouším všechny, samozřejmě, baví mě to, mám to rád. Ale osobně preferuju prostě vzít zapalovač a zapálit to. Jo? Nehraju si na žádné hrdiny. Tak, jdeme na další otázku. Ale před tou opět hydratace. Kdybyste věděli, jak je to dobré. Tak. Ahoj Defe, dobrá Tez. Třeba už jsi byl v situaci, kdy jsi se fakt v lese o sebe bál? Ne? No, co bych k tomu řekl? Bylo spousta situací, které byly jakoby na hraně. Na druhou stranu tady takové situace jsou vždycky takové, které si pak hrozně dlouho pamatujete a rádi na ně vzpomínáte. Příklad, byli jsme s Georgem kousek od Vracova, Bzence, tam jsou písky. No a věděli jsme, že má být bouřka. Tak jsme si postavili přístřešky s tím, aby jsme nezmokli. Vyhrabali jsme mech a vlastně pod tím mechem je písek. Měli jsme trošku vyvýšené vlastně místa na spaní, takové jakoby postele, protože tam byly vlastně takové zhrnuté kořeny, jestli víte, jak se dělá, když se dělá paseka. Už staré, ale jo, spali jsme trošku vyvýšeně. Nicméně začalo pršet. Pršelo. Pršelo víc, hodně pršelo, dlouho pršelo. No a v tom místě, kde jsme oddělali ten mech vlastně okolo nás, ta voda začala stoupat, protože do toho písku úplně jakoby snadno nevsakuje. No a tak jsme začali hrabat dírky, aby ten vlastně ta voda se vsakovala rychleji, no jenomže ono pršelo víc a víc. Nakonec jsme si to úplně celé museli vyvýšit, zalilo nám to ohniště, takže pak už ani voda nebyla, ještě že jsme měli plynový vařič, aby jsme si ten gulášek dodělali, co tam byl. No a hřmělo úplně neuvěřitelně a fakt to bylo úplně peckovní a nakonec se i hrozně dobře spalo. Ráno jsme se potom dozvěděli, že to vlastně byla největší bouřka za posledních 40 let, co tam prošla. Takže paráda, pamatuju si na to doteď, bylo to fakt jako peckovní. Jo, a takových věcí strašně moc, jo, nebo když spíte a stává se mě docela často, že já nevím, 5-10 metrů kolem mě proběhnou prasátka v noci. Takže to je takové jako, že oni vám nic neudělají, jo, pokud vyloženě
ho někde nebudete se snažit chytit, nebo nepůjdete po mladých tak, aby začali kvičet, protože oni sami od sebe ta bachyně na vás nezautočí, že jo? To by už něco muselo být. No, oni většinou proběhnou a když si jich nevšímáte, tak je to cajk. Akorát prostě ten pocit toho strachu tam samozřejmě je, protože jsou kousek od vás. Ale jo, tak takové to prostě zážitky jsou relativně časté a o to lepší, že fakt jako to ten výsadek jakoby o něco posune levelem nahoru. Takže dáme další otázku. Ku podivu se těch otázek sešlo opravdu hodně a já jsem strašně rád, děkuju za ně. Jaký druh lesa se mi líbí? Takže líbí se mi samozřejmě v létě, to se ještě dá rozdělit, v létě se mi líbí bukový les, protože v tom lese není horko, je tam takové jakoby furt mírné vlhko a pokud víte, tak jsem říkal i v některých videích od Petra Volembena z jeho knížky, jak jsem citoval, bývá tam třeba i o 10 stupňů míň, jo, 10-15 stupňů míň vlastně pod těma bukama. Jinak samozřejmě se mi líbí i borový les, jo, protože pocházím z oblasti, kde je borový les a to je prostě srdcovka, paráda, jo. Takže bukový a dubový les za mě je super. Jinak všechny lesy mají něco do sebe, jsou parádní, suprové. Nemám úplně v oblibě lužní lesy a to hlavně v zimě, že jsou opadané a v létě je tam strašně moc hmyzu. A kopřivy blbě se to prochází mimo cesty. A jak jsem říkal, chodím často mimo cesty. Jo? Ale třeba na podzim a na jaro to tam je úžasné. Takže říkám, všecko má něco do sebe. No, k tomu se vztahuje otázka, jaký mám nejoblíbenější strom. Teďka tady pod jedním mým nejoblíbenějším sedím. Je to dub. Dub je prostě úžasný, parádní. Ba přímo. Posvátný strom a to pro Slovany. Takže buk. Dub jsem říkal, doufám. Dub, myslím. Ne buk, dub. Teďka si nejsou úplně jistý. Pak se budu se podívat do záznamu, co jsem tam řekl. Jo, dub je prostě úplně pecka. Jinak samozřejmě mám rád i borovicu, ale co se týká třeba na vyřezávání, tak je to bříza. Jo, bezkonkurenčně. Používáš luky, kuše nebo foukačky? Luk mám, kuš nemám a foukačku taky nemám. I když jsem si vyráběl, nějak mě to neokouzlilo, byť střílám rád úplně ze všeho. To je asi možná i z videí patrné. Můj militantně založený styl. Ano, chybí tady ještě jedna věc u té otázky, prák. Prák je taková věc, kdy se s ní dá lovit. Je malá a munici seženete všude. Neulovíte samozřejmě velkou zvěř a právě je to dobré na survival nebo post apo, chcete-li, kdy ten prak je fakt jako úplně perfektní, protože co se týká třeba luku, je lepší možná. Nicméně vy té munice, respektive těch šípů, sebou nemůžete tahat nějak nekonečně a vyrobit nějaký dobrý šíp není taky úplně jednoduché. Takže z tohoto hlediska prak, který zastane docela jakoby dobře funkci na lov a přitom vám stačí střelit, když to přeženu, nějakého kosa, nějakou hrdličku, holuba a už máte nějaké maso na to, abyste mohli přežít sami. Jo? A do těch nějakých 15-20 metrů se s tím střílet dá docela hodně přesně. Chce to teda trošku cviku, ale není to nic složitého. A určitě vidíte v mých videích, že je to docela účinné ten prak. Jo? Takže z tady těch luk, kuš, prak, respektive luk, kuš, foukačka, používám prak. No, já se teda zase napiju. Ty už tam mám ty muchy tři. Já jsem si tam měl nechat, kde to mám, to víčko. No, pozdě, pozdě bycha honit, jak se říká. Takže. Jakou mám techniku na natáčení a proč? V poslední době jsem si pořizoval Samsung S21 Ultra. Zklamal mě. Ne tím, že by nějak špatně natáčel, nebo
třeba ten jeho úplně desetinásobný optický zoom, prostě pecka, jo, můžete natáčet ptáky, zvířata, docela hodně přiblížené, úplně boží. Ale mně se zdála, že je horší stabilizace a nebylo to tak hezky ostré, jak z teď telefonu, který mám ten starší, na který jsem točil doteď, než jsem si koupil to Samsunga, a to je Xiaomi Mi 10T Pro. Prostě to Xiaomi natáčí za mě úplně dokonale. Dobře, nemá zoom, má jenom nějaký dvojnásobný, ale myslím si, že pro ty mé účely je to plně dostačující. Dokonalá stabilizace, no dokonalá, je hodně dobrá. Přemýšlel jsem, a to bych byl rád, kdybyste mě poradili. Na výsadky konkrétně bych si chtěl koupit GoPročko Hero 10. Má spoustu věcí, které bych využil, jenomže já bych potřeboval ho vyzkoušet, jestli to využiju nebo nevyužiju. Kdyby byl někdo v okolí Brna a nevadilo by mi půjčit mi na jeden výsadek nějakou desítku GoPro, byl bych velice zavázaný a opravdu bych chtěl vyzkoušet jak kvalitu obrazu, tak ty možnosti, které bych s ním chtěl používat. Nicméně by byl v kombinaci vlastně s tím Xiaomi, protože to má zase nádherné jakoby natáčení zblízka, hezky je to ostré, stabilizované. Jo, takže z tohoto hlediska bych to chtěl rozšířit. Jinak používám samozřejmě i stabilizátor, gimbal elektronický a de facto to je všechno. Já nic jiného nepoužívám. Mikrofon, jasně. Rode, ten mini, úplně ten malý, ten je taky parádní. Jo, takže to se týká, co používám za techniku. Jinak nějaký stativ vždycky a powerbanku k tomu samozřejmě, abych to dobíjel. Jo? Takže co se týká techniky, tak tady tuto. No a je tady další otázka, už trošku vážnější, a to je mazání komentářů, jestli mažu komentáře. No, za celou dobu, co mám vlastně kanál, jsem smazal 5-7 komentářů maximálně, víc ne. A to většinou, že ty komentáře byly hodně hanlivé a jakoby vulgární tam byly názvy, nebo názvy, vlastně názvy, že to prostě se nedalo jakoby... Já mám radši, když ten kanál je slušný. Já si myslím, že obecně nejsou úplně nějaký vulgární, nemluvím prostě ve videích. Samozřejmě někde mě nějaké slovíčko vole uteče, ale myslím si, že to je nic proti ničemu. Navíc mám v těch komentářích v nastavení dané vlastně výrazy, které když někdo použije, tak se to smaže automaticky. Takže pokud někdo něco takového použil a nadává, že jsem to smazal, nebyl jsem to já, maže to automaticky nějaký ten algoritmus. Takže z tohoto hlediska to tam tak je. Nebo a tímto se teda omlouvám Pakovi, byť nemám úplně důvod se mu omlouvat. Rozjel diskuzi pod zateplením, úplně scestnou, kdy vlastně, jak bych to řekl, no on tam prostě napadal nejenom mě, nejenom výrobce toho zateplení. No bylo to prostě hrozné, jako já, co, komu jsem to ukázal, já jsem tam chtěl nechávat, ale komu jsem to ukázal známým, tak mě řekli, jako, že to prostě tam nemůžeme nechat, že to je opravdu hrozné, že tak by to vypadat nemělo. Tak to se přiznám, že to jsem smazal, aniž by tam používal vulgarity. Ale bylo to hrozně napadání, jo? Takže já se mu za to omlouvám, ale hold, bohužel to tam tak vyplynulo. Takže jinak jsem nikdy nic nemazal, jo? Nemám k tomu důvod. Tak, vyjádření k nynější situaci ve světě. Nebudu se vyjadřovat k situaci ve světě, protože tento kanál není politický. Já zastávám nějaké názory a samozřejmě na to má svůj názor každý. Jo? Každopádně doporučuji jako vyjádření k tomu,
získávejte zkušenosti pro survival a přežívání jako takové. To je všechno. Tak jo. No a co vy? Chtěli byste něco změnit na mojich videích? Nebo chcete, abych točil víc nějaký obsah z toho, co točím? Jo, přece jenom já si myslím, že to mám docela jakoby široký záběr, tak mám tam jakoby od výsadku, přes povídání o přírodě, přes nějaký ten bushcraft, pokec se mnou a obecně jakoby vyjadřování se k nějakým tématům. To by mě zajímalo, jestli by se vám taky líbilo, že bych prostě šel někde lesem a povídal vám o nějakém tématu, který by vás zajímal. Jo? Tak mě napište do komentářů, budu hrozně rád za vaše reakce, protože vy to vlastně tvoříte ten kanál. Já jsem jako takový prostředník, který vám zprostředkuje to, co byste chtěli. Musí se to samozřejmě týkat přírody, jo. Takže asi tak. Tak, doušek lahodného čaje. No. Teďka si ještě mrknu na otázky, co jsem dával na Instagram. Co jste mě tam položili. Protože ještě než jsem odjížděl, jsem dal poslední možnost, takže kdo nesleduje Instagram, myslím, že se tam jmenuje Deflektor.cz, tak určitě neváhejte a přidejte se. Jinak samozřejmě mrkněte na facebookovou skupinu Deflektora Procházkáři, kterou mám. Tam se taky dozvíte spoustu vždycky informací. Myslím si za mě, že je to jedna z takových těch hodně příznivých skupin, se super lidma, dávají tam spoustu fotek, různé vlastně možnosti na výlety, na procházky a podobně. Takže za mě je to úplně superové a já všem hrozně moc děkuju, že přispívají. Jo? Takže Deflektora Procházkáři. No a já teďka na chvilku se tady podívám za mobil, za kameru a mrknu se, co jste se mě tam ptali. Takže nějaké ty otázky z Instagramu. No, ptali jste se mě, kde to mám v přírodě nejradši a jaký byl můj nejdelší výsadek kilometrově. V přírodě to mám nejradši v podstatě úplně všude a hlavně tam, kde chodí co nejméně lidí. Samozřejmě tam, kde jsou parádní výhledy a kde je příroda co nejméně dotčená člověkem. Takže to mám v přírodě rád. No a co se týká mého nejdelšího kilometrově výsadku, tak to si myslím, že bylo v Národním parku Podí, kdy jsme šli docela dost kiláku, teď přesně nevím kolik to je, můžete se podívat na video. A bylo to nějak kolem 32-34 kilometrů typuju. Tehdy jsem měl nějak 25-kilový batůžek a převýšení nebo nastoupaných tam bylo 1400 metrů, tak nějak to bylo. Takže to je k té otázce. Jinak se mě ptáte, kde pracuji na Instagramu, to je tajné, takový v podstatě James Bond. A hnedka se ještě mrknu na další otázky a řeknu vám. Taky jste se mě ptali, jestli se mně stalo něco v přírodě, když jsem si říkal, že jsem měl raději zůstat doma. Ne, ať se stalo cokoliv, vždycky to bylo parádní a opravdu to ten výsadek nebo ten pobyt v přírodě něčím okořenilo, zlepšilo. Ale myslím si, že to tak máte v podstatě skoro všichni. No a taky jste se mě ptali, jestli když občas na výsadku nosím nějaké ty airsoftové zbraně, jestli jsem s tím neměl nějaké problémy někdy. Ne, neměl. Ba naopak, měl jsem spíš jakoby pozitiva, kdy hodně často nebo několikrát se nám stalo, že jsme potkali třeba rodinku s dětma a ty děti, je tati vojáci nebo mami a šli za náma se podívat, my jsme jim to ukázali, případně když se na něco ptali, tak jsme jim odpověděli, prcky jsme nechali zastřílet třeba. Ve výsledku byli úplně všichni spokojení a pak jsme se z díky rozešli všichni. Ne, fakt jako nikdy žádný problém nebyl. Taky jste se mě ptali na to, jestli bude video recenze na barefooty, které jsem si pořizoval. Určitě bude, zatím je testuju, ale bude to v brzké době, abyste měli možnost si ještě přes léto případně pořídit a užít. Jo? Takže zatím dobrý a video bude. Jinak jste se mě ptali na Instagramu taky, jaká jsou nejhezčí místa v České republice. A musím říct, že
to je úplně všude, když jste v přírodě. Těch míst je opravdu hodně. Akorát prostě musíte chodit, dívat se kolem sebe. A to v podstatě úplně stačí. Tak jo, to by byly nějaké ty otázky z Instagramu. No a já pokračuju dál. Dobrý. Pro dnes je to teda asi všechno. Já si teda dám ještě čajík. Já se teda všecko pomalinky zbalím. A ještě se tady projdu po okolí, pokochám se trošku tím, co zrovna kvete, roste. No a budu hrozně rád, což je důležité, abyste nejenom toto videjko, ale celkové videjka, které uvidíte a které se vám líbí, tak sdíleli. Lajkovat budu hrozně rád, za komentáře budu ještě radši, ale to sdílení je takové, že vlastně to uvidí víc lidí, kteří mě třeba ještě neznají, a ta naše skupina se rozroste. Tím mě hrozně podpoříte. Říkám, není potřeba žádné peníze, není potřeba nic. Já jsem hrozně rád za to, když se ten můj, potažmo za to vlastně váš kanál rozvíjí, co se týká počtem lidí, nehledě na to, že potom, když nějaká firma, někdo vidí to množství těch lidí, kteří tam jsou, tak o to víc je ochotnější jakoby spolupracovat, jo? A já vám zas můžu ukazovat nové a nové věci v recenzích, jo? Takže z tohoto hlediska prosím o sdílení. Tak jo, mějte se všichni moc hezky, užívejte přírody a čau příště. Já pádím do lesu.